Otevřete si učebnice českého jazyka. Na straně 53. Pánové, vy jste byli kouřit? Ne, nebyli. Ale byli. Cítím to z vás. Milane, pojď k tabuli. Proč zase jo? Neodmlouvej a pojď. Ty píč. Kouřil jsi? A vy? Co si to dovoluješ? Proč mi lžeš? Učila jsem tvýho tatínka, maminku i dědečka. Tak proč mi lžeš? Paní učitelko, a neučila jste taky jeho pradědečka? Ano, to je pravda. Učím už dlouho. Ale chtěla bych, abyste pochopili, že to, co se tady naučíte, je pro vás důležitý. I pro tebe, Michale. Thank you.